Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 38, 63, 42, 72, 53, 23, 4, 50, 67, 9, 68, 26, 61, 66, 33, 25, 14, 46, 24 a číslo 27. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 4, 4, 3, 2 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.